Hezký den, vítám vás u dalšího vydání pořadu Za oponou. Dnes vás vezmeme na udílení divadelních cen, podíváme se na jednu pohádkovou klasiku a navštívíme i divadlo Radka Brzo Bohatého, kde se chystá velká muzikálová premiéra. Tak se pohodlně usaďte, protože právě začínáme. Pražská alternativní scéna La Fabrika se stala dějištěm slavnostního vyhlášení cen České divadelní DNA. Ty jsou udělovány významným osobnostem, které přispěly k rozvoji takzvaného nového divadla. Slavnostní předávání cen Česká divadelní DNA, které podporuje i magistrát hlavního města Prahy, proběhlo v prostoru pražské alternativní divadelní scény La Fabrika. Ceny České divadelní DNA jsou udělovány každé dva roky a mají být nejen oceněním, ale také vyjádřením úcty k osobnostem, které přispívají k rozvoji takzvaného crossoverového divadla. Jsou to projekty, ve kterých se nejčastěji setkáme s paralelním vystupováním několika, dejme tomu, žánru. Může tam být pohyb, je tam i nějaký text, je tam silná vizuální stránka například, je tam využití nových technologií, takže asi v tomhletom smyslu, že se tam spojuje vždycky více těch disciplín v jednom tom daném představení. Lukáši, dvě, poprosím tě. Realizaci ceny. Dnes celkem moderní nové divadlo, nový cirkus. A to jsou typy novodobého umění, které ve světě je velmi uznávané a jsem rád, že aktuálně proniká i do Prahy. Já musím říct, že třeba La Fabrika nebo Jatka 78 jsou jeho nejlepším příkladem. Hlavním organizátorem udělování cen Česká divadelní DNA je kulturní nezisková organizace Nová síť. Ta byla založena v roce 2003, tedy ve stejné době, kdy se vědcům podařilo poprvé úspěšně naklonovat savce ovečku Dolly. A ta se také stala trvalým maskotem cen České divadelní DNA. Ceny Česká divadelní DNA jsou ceny, které se udělují každé dva roky. Uděluje Český kulturní network Nová síť, což jsou vlastně spolupracující organizace napříč regiony. Ceny nejsou ceny kritiky nebo odborné ceny. Dávají to lidé, kteří v těch regionech opravdu pracují, podporují živé umění. Vyzdvihujeme projekty, které někde zarezonovaly, které posunuly ten obor dál právě na poli nového divadla. Nejsem schopný odpovídat na SMSky. Já mám tu dvě a nezvládám svůj vlastní věc. Lukáši, dvě. Prober se! Co mám říkat já? Ty a tvoje krabíčky. Ale já jsem závislá na nezávislý scéně. Ceny v hlavní kategorii Výjimečný počin na poli nového divadla získalo představení Pohybového divadla Josefa Fručka, Lindy Kapetenea a Sirku Laputika, Černočerný les, Black Black Woods. Dále nejnavštěvovanější open airový divadelní festival, open air program z Hradce Králové a otevřený divadelní prostor a neb sluj pro živé umění Venuše ve Švehlovce. Milan Řepka, Televize Praha. Novou verzi krkonošských pohádek o Trautenberkovi a Krakonošovi mohou diváci vidět v divadle Bez zábradlí. Díky chytrému a vtipnému textu, který byl doplněn výbornými hereckými výkony, neměli diváci šanci zahálet. Za chtěl Trautenberku prodat Kubu jako svoja! Anče Kubo Hajnej Himmelherrgott. Takto většinou začíná jeden z nejznámějších večerníčků nazvaný Krkonošské pohádky. Příběh odehrávající se v Krkonoších, který zachycuje vztah mezi nadutým a vychytralým Trautenberkem a spravedlivým Krakonošem, mohou diváci vidět v novém zpracování. Inscenaci připravilo divadlo Pohádek, které aktuálně hostuje v divadle Bez zábradlí. Vydám a já stihnu vybílit vejminek i spode s dívkou. S nadsázkou lze říct, že krkonošské pohádky jsou stále nejoblíbenějším večerníčkem po několik generací nejen u dětí, ale i u dospělých. Právě díky tomu lákají široké publikum. Je hezký, postavy jsou perfektní, autentický, přeneslo mě to do mýho vlastního dětství. No, pohádka je nádherná, moc se nám líbí celé rodině, hlavně se nám líbí vlastně Krakonoš a že je to taková klasická česká pohádka. Pohádka je nabitá vtipným textem, oduševnělou hudbu a dobrými hereckými výkony. Přesto hrát před dětským publikem, které mnohdy patří mezi nejnáročnější, není jednoduché. Hlavní aktéři si však svoje role užívají. Já si to užívám moc, baví mě to, že to je pohádka, hrajeme pro děti, které většinou reagují, každý to představení je jiný. No a co diváky na tom tahne, já myslím, že to znají z televize, tu klasickou pohádku, znají tu z večerníčku. Takže i díky tomu máme velkou návštěvnost. Tak Anče se mi hraje skvěle, protože je to taková legendární postava v
krkonožských pohádkách. A co mě osobně se nejvíc líbí na těch pohádkách, je to jídlo. A myslím si, že i dost dětem. Když hrajeme dětské představení, tak se mě většinou potom děti ptají, Anče, nezbylo tam něco k jídlu? Protože jsou chodinky hladový, takže to se líbí mně. Ale jinak samozřejmě ta původní hudba je hodně kouzelná. Myslím si, že to vtáhne i ty dospělí do toho děje a do toho dětství. Velmi si to užívám. Baví mě to. A pokud jde o zpětnou vazbu, tak vlastně nemám velkou zkušenost. No, ne, málo kdy se mi stává, že by ke Krakonoši děti chtěli jít a obejmout si ho a pomazlit se s ním, ale doufám, že podle reakcí jsem ještě žádné dítě nerozbrečel, přestože někdy může vypadat nebo mluvit děsivě. A jak se vystoupení líbí těm nejmladším? Mně se nejvíc líbí ten Krakonoš, protože je moc chytrý. Asi ten Krakonoš, kvůli tomu, že je vtipný. Nejvíce mi líbí Krakonoš, protože ten vždycky všechno dá do pořádku. Krakonoš. Více informací o dalších představeních naleznou zájemci na webových stránkách Divadla pohádek nebo na stránkách Divadla bez zábradlí. David Vilček, Televize Praha. Na prknech divadla Radka Brzo Bohatého ožije Freddie Mercury, a to v novém muzikálu. Představení, které bude nabité hity skupiny Queen, zazáří Jiří Korn, Simona Posledová, Rudolf Rušínský a spousta dalších muzikálových hvězd. V půlce dubna se v divadle Radka Brzo Bohatého uskuteční velká premiéra. Největší hity skupiny Queen totiž zaznějí v novém muzikálu Karla Janáka, Freddie. Představení Freddie vzniklo tak, že my jsme se jako skamarádili kdysi s Rudou Hrušinským, který nám poradil, že se zná s Michalem Kluchem, který má kapelu Queenie, který hrajou písničky Queenu už jako asi 10 let. V nějakých anketách byli jako i ve světovém měřítku vyhlašovaný jako jedny z nejlepších kapel vlastně, který hrajou hudbu Freddieho Mercuryho a Queenu. A tak do hlavní role Freddieho Mercuryho obsadil frontmana skupiny Queenie, Michala Klucha. Je to obrovská výzva, obrovská zodpovědnost. Já jsem pana režiséra Janáka otravoval už 2 měsíce předtím, než jsem měl začít zkoušet, že už bych si to docela rád jako chtěl projíždět, abych skutečně byl připraven, takže cítím k tomu obrovský respekt a zkoušení je skvělé, teď zkoušíme už asi 2. měsícem tuším. Začíná se to klubat a vypadá to velmi hezky, mám z toho velkou radost. V muzikálu Freddie se můžete těšit na 27 velkých hitovek od skupiny Queen a taky na strhující příběh života Freddieho Mercuryho. Pracujeme s tím Freddieho milostným životem a on tam měl Mary, což byla jeho taková dlouholetá přítelkyně a i po rozchodu s ní, když začal randit s klukama, začal prostě trošku jako žít takovým životem neúplně partnerským, tak ona mu pořád byla oporou vlastně až do smrti a on se pak i vyjádřil, že měl jedinou životní lásku a to byla ta Mary. Muzikál bude mít opravdu hvězdné obsazení. Mám tam 2 písničky docela, jedny zprávě docela jako náročný, no, jako rytmicky náročný, ale tak pracuju a Queenie je srdeční záležitost prostě mý puberty a krása. Jsou to prostě velký umělci. Mě to vždycky prostě hrozně dojímá, protože mě to připomíná prostě různé věci, co se tak děli jako na Gimplu a tak. Kromě Simony Postlerové se můžete těšit třeba na Jiřího Korna nebo Rudolfa Hrušinského. Lukáš Kubát, Televize Praha. A to je vše. Příště se podíváme třeba na to, co se připravuje pro příští sezónu v Národním divadle, ale samozřejmě vám toho ukážeme mnohem víc. Mějte se hezky a brzy na viděnou.